Takže vás znovu vítám u dnešního webináře. Doufám, že zvuk už je v pořádku, že nás dobře slyšíte, a ať už nás sledujete přes Hangout nebo přes YouTube. A dnešní webinář se bude týkat Mergado Marketing Packu pro PrestaShop. Vyprávět nebo mluvit o něm bude Luděk Voleník, který se podílel vlastně na vývoji a podílí se i na dalších vylepšeních tohoto Marketing Packu, takže určitě neváhejte klást otázky modulu samotného nebo i jeho budoucnosti. V tu chvíli už asi nic nebrání tomu, abych mu předala slovo a webinář mohl začít. Ahoj, děkuji Káťo za představení. My jsme se tady teďka vystřídali u počítače a já vás provedu vším, co se týká modulu Mergado Marketing Pack pro PrestaShop. Podíváme se i na PrestaShop, podíváme se, jak se ten modul instaluje, nastavuje, jak se používá. Podíváme se taky na propojení s Mergádem a ukážu vám, jak díky tomuto modulu můžete z PrestaShopu dostat svoje zboží do různých zbožových srovnávačů. Já se přepnu do prezentace a dál si budeme ukazovat přímo věci v prezentaci anebo v testovacím e-shopu. Tak jenom se zeptám, jestli je prezentace vidět v pořádku. Tak jo. Takže jdeme na to. Já pracuji ve společnosti Mergado, jako říkala Káťa, podílel jsem se na vývoj tohoto modulu, respektive jsem ten vývoj modulu zastřešoval po jakoby technické stránce a testoval jsem to přímo na reálných e-shopech, takže v podstatě jsme stavili vyloženě pro reálné použití. Naším cílem bylo usnadnit našim zákazníkům, kteří používají Mergado a jejich e-shop běží na platformě PrestaShop, tak naším cílem bylo usnadnit tímto propojení s Mergadem, aby nemuseli utrácet peníze za programování složitých exportů, aby zkrátka měli v PrestaShopu jeden modul, ze kterého můžou do Mergada snadno přenášet data a distribuovat své produkty dál. Na dnešním webináři si projdeme, jak už jsem říkal, od samotné instalace modulu přes jeho nastavení, po propojení s Mergadem a jak díky Mergadu dostat do různých zbožových srovnávačů, ať už je to Heureka, zboží Glamy, Google, Facebook a další. Tak, říkám, že na tento webinář se dívají buď to lidé, co nějakým způsobem s PrestaShopem pracují, ať už jsou jeho provozovatelé, nebo se jakoby z marketingových důvodů, že třeba řeší marketing pro daný e-shop, který je na platformě PrestaShopu. O PrestaShopu nikdy neslyšeli, tak jenom stručně jedná se o platformu pro plánování e-shopu. Je to takzvaný open source, to znamená, že je možné používat tady tento bezplatně. A okolo PrestaShopu je celosvětová komunita jak vývojářů nebo spolupracovníků, kteří se podílí na vývoji, tak je hodně instalací PrestaShopu po celém světě v mnoha zemích. Takže PrestaShop je, řekl bych, celosvětově ověřený systém na provoz e-shopu. Určitě bez problémů zvládá tisíce objednávek
měsíčně. Je to tedy robustní systém a v České republice i na Slovensku bych řekl, že je docela populární mezi těmi open source systémy. Velké výhody samotného PrestaShopu je to, že lze do něj instalovat takzvané doplňkové moduly. Postavíte e-shop na PrestaShopu a potřebujete, aby uměl nějakou funkci, tak se do něj dají stáhnout moduly. Některé moduly jsou placené, některé bezplatné. A třeba jedním z těch bezplatných modulů námi vyvíjený modul Mergado Marketing Pack. Pro tento modul jsme vytvořili na našem webu takovou informační stránku a podívat se na nějakou historii verzí, jak se ten modul vyvíjel. Takže na stránku mergado.cz/prestashop se tady píše. Na této stránce vidíte od počáteční verze modulu, jak tam přibývaly nejrůznější funkce, nebo jak se ten modul vyvíjel. Ke stažení verzi s označením 1.3.1, kterou můžete stáhnout kliknutím zde. Takže pokud jste si ještě do svého PrestaShopu tento modul nepřidali, ukážu vám, jak je to snadné. Instaluje se stejně jako běžné další moduly do PrestaShopu, takže není proto zapotřebí dělat nic speciálního. A teď se přepnu do testovacího PrestaShopu. Takhle vypadá administrační rozhraní PrestaShopu. Vlevo je nějaké menu, kterým můžete ten e-shop nastavovat a ovládat. To menu se teda dá zobrazit i takhle vodorovně v horní části, ale myslím, že takhle v tuto chvíli je to pro nás přehlednější. A v menu moduly a služby, což je stránka, na které zrovna teďka jsem, je možné přidávat doplňkové moduly a tím si váš e-shop, který běží na platformě PrestaShop, rozšiřovat. Přidání nového modulu se děje tak, že kliknu na tady to tlačítko Přidat nový modul. Tím se mi tady objeví možnost vybrat soubor z disku. Takže já teďka vyberu ten soubor, který jsem si před chviličkou stáhl. Tak, možná je budete mít jinak pojmenovaný, já tady mám víckrát. Soubor je mergado.zip, ale to nevadí, když je tam nějaké ještě číslo mezi tím. No a kliknu na nahrát tento modul. Tím se stane to, že se modul z mého počítače dostane na server, kde se, řekněme, rozbalí ten komprimovaný soubor a jedním kliknutím můžu tento modul nainstalovat. Takže já ho teďka nainstaluju. A v tuto chvíli už jsem se dostal přímo na hlavní stránku toho modulu. Vidím tady, že mám otevřený modul Mergado Marketing Pack verze 1.3.1, tak jak bylo uvedeno na tom webu. A tady je už vidět, co ten modul obsahuje. Ještě než si projdeme jednotlivé záložky tohoto modulu a než se podíváme na to, co všechno obsahují, tak bych vám chtěl říct informaci, že jsme v poslední verzi, v té verzi 1.3.1, doplnili automatickou kontrolu novější verze modulu. A pokud bude existovat novější verze tohoto modulu, tak přímo v administraci PrestaShopu máte jednotlivé moduly, tak přímo na této stránce se vám bude zobrazovat i aktualizace. Já jsem schválně překlikl na tuto stránku, abyste viděli, jak taková aktualizace nebo jak taková zpráva o tom, že existuje novější verze modulu, vypadá. Pozici novější verze, což v tuto chvíli je, tak je tady napsáno, že můžete modul aktualizovat. Tady ještě je další informace, že existuje novější verze. No a ta samotná aktualizace modulu na nejnovější verzi se kliknutím na tlačítko aktualizovat. Takže já teď aktualizuju modul na nejnovější verzi.
už se podíváme na jednotlivé nastavení tohoto modulu. Před chvíličkou tam byla verze 1.3.1, v tuto chvíli máme verzi 1.3.3, to je tento webinář, tedy aktuální verze modulu. A podíváme se teda dovnitř, co všechno modul obsahuje. Dovnitř do toho modulu se dostaneme jednoduše kliknutím na tlačítko konfigurace. Tak. Já jsem si nastavil tento testovací e-shop pro začátek takovým způsobem, že mám v e-shopu pouze jednu jazykovou verzi, konkrétně češtinu, a mám tam aktivní jednu měnu, konkrétně české koruny. Jedna z obrovských výhod PrestaShopu je kromě teda možnosti instalace doplňkových modulů, tak velice snadná implementace dalších jazyků a dalších měn. Ukážeme si to za chvíli. A jak jsem říkal, PrestaShop používají opravdu tisíce e-shopařů po celém světě, takže je to skutečně prověřená platforma na mnoha trzích a proto třeba s jazykovými verzemi nebo obecně s použitím dalších jazyků nebo dalších měn není vůbec žádný problém. Tak, jak vypadá modul Mergano Marketing Pack? Na hlavní stránce je nastavení exportu a já bych vám doporučil jako první věc, možná přejít, no, můžeme to postupně projít všechno, ale možná na začátek ještě tady využiju jedné záložky podpora. To je záložka, kde najdete kontakty na nás, když byste měli nějaké dotazy k modulu Mergano Marketing Pack, nebo jste potřebovali pomoc s jeho nastavením, anebo byste měli námět na další funkce do tohoto modulu, tak se nebojte nám napsat. A já jsem přepl na tu záložku z toho důvodu, že bych vám chtěl ukázat, že tady je i možnost zapnutí logování. Logování znamená, že modul bude ukládat určité informace, které by nám v rámci technické podpory poskytované z Mergáda mohly pomoci v tom, jak máte modul nastaven, anebo jaké funkce modul zvládá nebo nezvládá. Zkrátka možnost, že se tady dá povolit logování a kliknutím na uložit, jsem si teďka bude ukládat do textového souboru nastavení modulu a jeho akce, které provádí. Já se jenom zeptám, je všechno v pořádku, zatím žádný dotaz. Dobře. Pojďme teda zpátky na nastavení exportu. A v tuto chvíli tady mám jazyk a měna exportu. Já jsem možná zapomněl říct jednu důležitou věc. Ten modul Mergano Marketing Pack je vlastně balíček marketingových funkcí, které vám pomohou s internetovým marketingem. Ale to hlavní, co modul obsahuje, tak je export dat, to znamená export vašich produktů z e-shopu do XML formátu. A tento export můžete právě využít v propojení s Mergádem. Samozřejmě můžete to využít i třeba pro další účely a načítat si taková XML data třeba do vašeho informačního systému pro nějaké další zpracování. Ale my jsme primárně tento modul vyvíjeli za tím účelem, aby bylo možné snadno vyexportovat data a tahle data načíst do Mergáda. Aby jsme mohli data vyexportovat, tak je zapotřebí zaškrtnout a nějakou měnu, pro kterou se má XML feed vygenerovat. Za chvíličku si ukážeme, že tady v tomto místě by se nám zobrazilo více jazyků a více měn, pokud bychom v e-shopu měli aktivní. Kliknu na uložit. A v tuto chvíli jsem si v podstatě nastavil to hlavní, co modul Mergano Marketing Pack umí, a to je nastavil jsem si tu dat do XML formátu. Podíváme se ještě na další nastavení na této stránce. Tady je možné si zvolit, jaké položky z vašeho e-shopu budete chtít exportovat do toho datového souboru. PrestaShop totiž má hodně možností, které se týkají viditelnosti skladových zásob ve veřejné části e-shopu. A z toho důvodu je tady taková jednoduchá volba.
Já vám ukážu, co ta viditelnost znamená. Podíváme se nejprve do části katalog na produkty. Tady nějaké testovací zboží, nějaké hrníčky. A když půjdu do detailu konkrétní položky, teď se nacházíme jakoby na kartě produktu, na základních informacích o zboží. A tady na této kartě je právě viditelnost. A viditelnost mi říká, kde ve veřejné části e-shopu bude tahle položka vidět. Já mám zatrženo, že bude vidět všude. To znamená, že když budu procházet kategorie nebo budu vyhledávat tuhle položku, tak bude všude dostupná. Pokud bych tady dělat, že ta položka bude dostupná pouze při vyhledávání, tak pokud bych ve veřejné části e-shopu tuhle položku chtěl najít pouze tím, že bych procházel nějakou kategorii, tak by se tam nezobrazovala. Ale teprve, když bych do vyhledávání napsal hrnek, science, medicine, tak bych takovouhle položku našel. To znamená, PrestaShop má možnost ovlivnit to, kde se ve veřejné části e-shopu bude položka zobrazovat. Zase znamená, že tuhle položku nepůjde najít přes vyhledávání, ale bude dostupná vlastně v kategoriích. A všude znamená, že bude k dispozici všude ve veřejné části. A pak jsou tady ještě nějaké volby, že ta položka třeba nemusí jít objednat, může tam být zobrazená vyloženě jako taková položka v katalogu, která nejde objednat. A tyhle volby jsou také promítnuty do modulu Mergado Marketing Pack, a to tím způsobem, že se exportují pouze takové položky, které je možné objednat. My jsme si totiž primárně ten modul snažili vytvořit proto, aby bylo možné snadno dostat vaše zboží do zbožových srovnávačů. A pokud třeba na Heuréce bude vaše položka, přes kterou někdo přijde, nějaký zákazník přijde do vašeho e-shopu a ta položka by nešla objednat, tak je to vlastně špatně. Takové zboží by se nemělo exportovat na zbožové srovnávače. Automaticky ošetřeno a pokud byste například položku neměli dostupnou k objednání, což by vypadalo v nastavení PrestaShopu tímhle způsobem, tak se taková položka do exportu nedostane. Já to ukládat v tuto chvíli nebudu, ale vrátím se zpátky k nastavení exportu modulu Mergado Marketing Pack. Taková drobná výhoda, když si modul Mergado Marketing Pack do PrestaShopu nainstalujete, tak on je dostupný přímo v tom hlavním menu pod katalogem, tak tady dole je taková zkratka, kterou se dostanete rovnou do nastavení Mergado Marketing Packu. V tu chvíli jsme si tedy řekli, co znamená tady ten export dle viditelnosti produktů. Já využívám tohle nastavení z toho důvodu, protože mě, nebo aby se mi do zbožových srovnávačů exportovali položky, které mají nějakým způsobem omezenou viditelnost v té veřejné části e-shopu. Například jsou dostupné jenom pod vyhledáváním nebo jenom v katalogu. Z toho důvodu nechávám nastavení. Další položka je tady počet dnů na doručení. A ta je užitečná v případě, že některé produkty ve vaší nabídce nejsou skladem, tak pomocí tohohle políčka můžete dát k dispozici zákazníkům a srovnávačům vědět, za jak dlouho takové zboží jste schopni zajistit. Já tam dám například 14 dnů a nastavení uložím. To nastavení, jestli uložíte tímhle tlačítkem nebo tímhle, je v podstatě libovolné. My to máme samostatně z toho důvodu, jak se postupně modul vyvíjel, tak tam přibývaly některé funkce a mají zkrátka možnost samostatně ukládat jednotlivé části. Tak, jakmile se my podíváme na další záložky a co všechno modul obsahuje. V nejbližší chvíli se podíváme na to, teď jsme si vlastně nastavili, jaké zboží chceme exportovat, máme nastavenou v jakém jazyce. A aby jsme vlastně dostali z PrestaShopu náš první datový soubor, tak se budeme podívat ještě na záložku Cron XML feed.
Pojďme se podívat trošku Kron. Co to znamená Kron? Tomuhle budou rozumět asi ti techničtější z vás. Jedná se o, než se mi to teda přepne, pod touto záložkou najdete, které slouží přímo k tomu generování datového souboru. Vy máte možnost v administraci modulu Mergado Marketing Pack pro účely třeba otestování spouštět to generování datových souborů, ale samozřejmě v praxi je nejlepší tady tuhle adresu si skopírovat a uložit si do nastavení vašeho webhostingu tam, kde máte možnost spouštět úlohy takzvaným cronem, tam zajistí zkrátka automatické spuštění. Můžete si v administraci vašeho webhostingu nastavit, že třeba jednou, dvakrát nebo vícekrát denně se bude spouštět tahle adresa, která vám bude na pozadí generovat vždy aktuální datový soubor a v tuto chvíli na to zkrátka jenom kliknu ručně. Mám tady otevřít odkaz na nové kartě. Tím jsem vlastně tuhle URL adresu spustil. Bylo generování datového souboru. Zobrazila se mi tady nějaká informace, že to proběhlo v pořádku. No a můžu přepnout na záložku k XAMLFeedy a tady najdu adresu mého datového souboru, který jsem si před chvíličkou vygeneroval. Tady vidět, že bylo generování provedeno v tomto čase. No a můžeme se podívat, jak ten můj datový soubor vypadá. Takže já na to kliknu, otevře se mi nová už s obsahem XAMLFeedu. K tomuto bych chtěl říct, že formát tohoto datového souboru je vlastně je to takzvané Mergadovo XML, nebo Mergadovo nabídkové XML, tomu říkáme plným názvem. Tam je vytvořený univerzální XML formát, který má elementy, které potřebujeme v Mergadu proto, abychom mohli z jednoho datového zdroje vytvořit exporty pro v podstatě neomezené nebo v podstatě pro všechny zbožové srovnávače, které Mergado podporuje. To znamená, z tohoto univerzálního Mergadova formátu si můžu vytvořit datový feed pro Heuréku, datový feed pro Google nákupy, pro zboží.cz, pro Glamy, no zkrátka pro všechny zbožové srovnávače, které Mergado podporuje a v tuto chvíli jich tuším víc než 140. Za chvíličku se na to podíváme. Takže struktura je trochu podobná třeba Heuréka formátu nebo zboží.cz, ale přece jenom ty názvy elementů jsou jinačí a je to vlastně takový univerzální Mergadův XML formát, ze kterého jdou vytvořit další exporty. V tuto chvíli tento feed zavřu. Teď bych vám chtěl ukázat, co je pod záložkou reklamní systémy. Za chvíličku se ještě k tomu XML feedu vrátíme a ukážu vám, jak vlastně pomocí tohoto feedu, jak snadno propojíme PrestaShop s Mergadem a pomocí tohoto feedu vygenerujeme další exporty. Ale pojďme si ještě dokončit tu prohlídku modulu. Na záložce reklamní systémy jsme se snažili implementovat takové ty nejběžnější marketingové nástroje, které e-shopář, když si pořídí nový e-shop, tak určitě bude potřebovat. Jsou tady věci pro nejznámější zbožové srovnávače v České republice a na Slovensku. To znamená, můžete si tady nastavit českou heuréku a to konkrétně třeba služby ověřeno zákazníky, nebo měření konverzí, můžete tady vložit kód widgetu, je tady Heuréka dostupnostní feed, ten já si tady rovnou zaškrtnu a za chviličku vám ukážu, jak funguje. Pak je tady oddíl, který se týká zboží.cz, konverzí, takže je možné ty nejpopulárnější služby, které české a slovenské zbožové srovnávače nabízí, tak ty tady všechny máme implementované. Pokud byste měli námět na nějaký další
reklamní formát, který tady nemáme, tak se ozvěte a je možné, že v další verzi modulu je doplníme. Co se týká podpory slovenských zbožových srovnávačů, máme implementován najnákup.sk a pricemania.sk nebo pricemany. Tady máme část, která se týká PPC systému. Je zde možné sledovat konverze v PPC systémech S-Click od seznamu k dispozici Google AdWords a do budoucna plánujeme ještě další PPC systémy a také plánujeme do budoucna implementovat remarketing. Takže to jenom, teď nevím, jestli jsem to vůbec mohl prozradit, ale zkrátka jenom, abyste věděli, že ten modul dál vyvíjíme a v té nejbližší další verzi se chystá podpora remarketingových kódů, takže stejně během třeba pár týdnů byste se o tom dozvěděli. Tak, ještě jsme nebyli na poslední záložce a to je licence. V podstatě jenom informace, že tento modul je k dispozici bezplatně a jeho použití je na vlastní riziko a podporované verze PrestaShopu jsou od verze 1.5.0 a novější. Já se ještě teďka vrátím k tomu nastavení exportu a ukážu vám, jak by vypadalo nastavení exportu, kdyby jsme měli PrestaShop, který má více jazyků a více měn. V tuto chvíli tedy mám pouze češtinu a české koruny, což je tady tato část. No já si teď úplně jednoduše v menu lokalizace zapnu nebo aktivuju si další jazyk. Zapnu si třeba slovenštinu. Tak, hotovo. Tím jsem si rozšířil veřejnou část e-shopu o slovenský jazyk. Slovenštinu. Teď si ještě zapnu eura. Takže jsem se přepnul na do části administrace PrestaShopu, kde se nastavují měny. Jedním kliknutím si aktivuji eura. V tuto chvíli tady je nějaký směnný kurz, který možná není aktualizovaný, ale ve webináře to není zapotřebí nějak řešit. No a když se vrátíme do modulu Mergano Marketing Pack, jak jsem říkal, tady je taková zkratka, že ten modul je k dispozici vlastně pod záložkou katalog, tak když se vrátíme do toho modulu Mergano Marketing Pack, tak už se mi tady zobrazilo více možností exportu. Vlastně to je možnost vyexportovat takový datový soubor, který má kombinaci nějakého jazyku a nějaké měny. Takže když bych chtěl například mít české informace o produktech a k tomu nějakou třeba jinou měnu než české koruny, tak bych si aktivoval tenhle export. Ale pravděpodobně v praxi budete využívat jenom to, že budete chtít exportovat texty ve slovenštině a měnu euro. Takže já si tady zapnu ještě tenhle export, dám uložit. A když se podíváme teďka pod záložku Kron, tak nám tam přibyl právě odkaz na vygenerování dalšího XML feedu. Kliknu. Během chviličky se mi vlastně ten datový soubor vygeneroval. Ono to záleží na počtu produktů, které máte v e-shopu. Testovali jsme to na několika tisíci produktech, takže si myslím, že by to mohlo zvládat i e-shopy, které mají hodně položek. No a v tuto chvíli se mi tedy vygeneroval ten feed pro slovenské zbožové srovnávače. A když se podívám na záložku XML feedy. Jeden datový soubor, který můžu využít pro české zbožové srovnávače, je to vlastně v měně česká koruna a jazyk čeština. Soubor mám ve slovenštině a v měně eur. Tak a teď ještě jsem vám chtěl ukázat jednu věc pod záložkou reklamní systémy. Jak jsem říkal před chviličkou, je možnost generování heuréka dostupnostního feedu, tak já si ho tady v tuto chvíli zapnu a dám uložit, což jsem minule neudělal. A teď, když se přepnu na záložku Kron, mám
možnost generovat dostupnostní feed. A když na něj kliknu, tak v tuto chvíli se mi dostupnostní feed vygeneroval. XML feedy budu mít teďka už třetí datový soubor, který, když se na něj podívám, tak vypadá nějak takto. Já mám v tuto chvíli v tom testovacím e-shopu jenom opravdu málo položek. Mám jenom u jedné položky nějaké konkrétní varianty. Pojďme se na to podívat. A z toho důvodu v tomto dostupnostním XML feedu mám, řekněme, jenom vlastně informace o dvou položkách. Ten dostupnostní feed je velice jednoduchý, on obsahuje vlastně jenom nějaký identifikátor a počet kusů toho zboží na skladě, takže tenhle datový soubor je takový. Když se podívám do katalogu na produkty, tak PrestaShop zobrazuje té sloupečku počet, kolik kusů daného produktu je na skladě. Já tady všude u těch testovacích položek nemám, nebo dokonce jsem třeba vytvářel testovací objednávky, takže ten stav skladových zásob šel do mínusu, že vlastně zapotřebí pro vykrytí objednávek nějaké zboží. A tady mám jednu testovací položku, kde mi to ukazuje 54 kusů celkem, a když se na ní prokliknu a půjdu se podívat do, kde mám množství kusů na skladě, tak tady mám jednak, mi tady chybí nějaká položka, že jsem třeba objednal takové zboží a potřebuji na vykrytí objednávky, ale tady je vlastně ten počet kusů, který jste před chvíličkou viděli v tom Heureka dostupnostním feedu. Já jsem schválně přešel tady na tu kartu, na tu testovací položku, abyste viděli, že ten modul zvládá i zboží, které má parametry, to znamená, může to být třeba oblečení, které má velikosti, nebo to můžou být zkrátka produkty, kde řešíte nějakým způsobem velikost, hmotnost, barvu. Všechny tyhle věci jsme zohlednili při vývoji modulu Mergado Marketing Pack a reálně otestovali, takže bez problému používat. Ještě jsem chtěl říct jednu věc, co je taková specifická pro PrestaShop. Vy si sice můžete na skladové kartě položky, jak jsme si tady ukazovali na začátku, ještě jednou pro připomenutí, vy si můžete tady nastavit, že položka je nebo není dostupná k objednání. Můžete na podzáložkou množství nastavit takovou volbu, která, řekněme, přebíjí to nastavení na té hlavní kartě položky, a to je vazba na počet kusů skladem. A vy si můžete nastavit, že když zboží není na skladě, tak zakážete objednávky. No a v praxi to znamená, že do vlastně toho datového souboru, který vám generuje modul Mergado Marketing Pack, by se nedostaly položky, které nejsou skladem, v případě, že máte na té konkrétní položky volbu zakázat objednávky u zboží, které není na skladě. To je z toho důvodu, jak jsem říkal, že byste neměli exportovat položky na zbožové srovnávače, které není možné koupit. Takže jenom abyste věděli, že i na tohle jsme mysleli, a ten modul je prostě super. Co říkáš, Káťo? Tak jak to popisuješ, tak to zní skvěle, že to umí skutečně spoustu věcí. Děkuju a pojďme se podívat na věci, a to je provázání vlastně toho dat. Pojďme se používat na to, jak snadno můžeme propojit PrestaShop s Mergádem. Tak. To je zrovna věc, která mě zajímá, jak těžké nebo zdlouhavé to napojení je. Je to velice jednoduché. Budete na to potřebovat pouze datového souboru, kterou zjistíte v modulu Mergado Marketing Pack pod záložkou XML feedy. Takže vy si skopírujete tuhle adresu. A protože tuhle adresu budeme potřebovat pro vložení do Mergada, tak já si ji skopíruju. A teď se půjdeme podívat na Mergado. Pokud náš webinář sleduje někdo, kdo o Mergado ještě neslyšel, tak jenom ve stručnosti představí Mergado. Je to vlastně
nástroj pro řízení inzerce ve zbožových srovnávačích. Na stránkách www.mergado.cz se můžete dozvědět více informací, co všechno Mergado umí. Máme tady blog, na kterém vychází několik článků týdně, takže doporučuji sledovat blog nebo si dát do RSS čtečky, ať vám neunikne žádný článek. Tady publikujeme spoustu návodů, jak pracovat s Mergádem, jak ho využívat a nebo nějaké novinky v Mergádu. Poskytujeme zde bezplatný audit datových souborů, užít opravdu nástroj, který vám řekne, jestli máte v datovém souboru něco špatně, co by bylo zapotřebí vylepšit. A pokud potřebujete nějakého, řekněme, marketingového odborníka, který by vám pomohl s optimalizací vašich datových souborů pro zbožové srovnávače, tak tady máme certifikované agentury, řekněme, certifikované odborníky, ať už z řad agentur nebo freelancerů, takže můžete oslovit kohokoliv z těchto námi doporučených vlastně marketingových specialistů, jak máme tu jak české, tak slovenské zástupce, a ti vám určitě budou schopni pomoci s vlastně s, já bych řekl, s zbožových srovnávačích. Všichni tito certifikovaní specialisté znají Mergado, umí jej nastavit a používat, takže nemusíte se bát kohokoliv z nich oslovit. Pro používání Mergada je zapotřebí si vytvořit uživatelský účet. Pokud ho již máte, tak se můžete přihlásit. Zkoušet na 30 dnů zdarma. V praxi obvykle stačí třeba 1 až 2 dny na to, abyste se s Mergádem kompletně seznámili, takže těch 30 dnů je opravdu dostatečná, řekněme, nebo dostatečný počet dnů na to, abyste zjistili, jestli Mergádo vám bude vyhovovat a jestli pro vás bude užitečné. A já v tuto chvíli, protože už tam účet mám, tak se přihlásím do mého testovacího účtu a ukážeme si, jak propojit e-shop, který běží na PrestaShopu s Mergádem. Můj testovací e-shop se mi zobrazuje zde a mám tam v tuto chvíli jeden nějaký testovací export. Pokud chci přidat nový datový soubor do Mergáda, tak kliknu na to tlačítko Vytvořit export, které by se vám zobrazilo hned po přihlášení se do Mergáda. Když dám Vytvořit export, tak jediné, co je zapotřebí, tak URL adresa, kterou jsem si skopíroval z modulu. Ještě jednou se přepnu pod záložkou XML feedy, jsem si skopíroval tuto adresu, to znamená, je to vlastně český datový soubor v češtině s měnou česká koruna. Vložím to jako zdrojový soubor, kliknu na pokračovat. V tuto chvíli se vlastně ten můj soubor načetl na server Mergada, kde se zpracuje, provede se taková vstupní analýza, jaký je to formát a zkrátka teď už vlastně si vybereme, jaký konkrétní zbožový srovnávač si z tohoto datového souboru vytvoříme. Jak jsem říkal před chvílí, ten datový formát, který se exportuje z PrestaShopu pomocí modulu Mergado Marketing Pack, tak tomu říkáme Mergadovo XML, Mergadovo nabídkové XML a zkráceně Mergado XML. Tohle je jakoby na vstupu, tohle bude vstupovat do Mergada. No a na výstupu si můžeme vybrat, k dispozici máme víc než 140 formátů, jsou tam zbožové srovnávače z celého světa, nejenom pro Českou republiku a Slovensko, ale jsou tam i pro naše sousední státy, Polsko, třeba Německo, jsou tam pro maďarské srovnávače, jsou tam i pro srovnávače ve Spojených státech, takže je toho opravdu hodně. A Káťo, jaký si třeba uděláme první datový export? Tak co třeba pro glamy? Dobře, můžeme si dát pro české glamy.
Stačí jenom vybrat, že výstupní formát bude GLAMy. Pro vaši představu, jak budou proudit data, se přepnu zpátky do prezentace. Ukážeme si, co funguje, když přenášíte data z e-shopu do zbožového srovnávače. Obvykle z vašeho e-shopu některé platformy mají exporty přímo na konkrétní zbožové srovnávače, třeba na Heuréku anebo na zboží. E-shop a zbožový srovnávač Mergado, tak data proudí z e-shopu nejprve na vstup do Mergada. V našem případě z PrestaShopu proudí datový soubor ve formátu Mergado XML na vstup Mergada a na výstupu, jak Káťa říkala, si v tuto chvíli vytvoříme feed pro GLAMy, čili na výstupu z Mergada bude už vlastně upravený datový soubor ve struktuře, jakou potřebuje GLAMy, a z Mergada potom napojíme ten náš datový soubor do zbožového srovnávače, konkrétně do GLAMy. Pojďme se podívat, jak na to. V tuto chvíli jsem si teda vybral na výstupu GLAMy, kliknu na pokračovat. V tuto chvíli se mi už zpracovává ten můj datový soubor, provádí se vlastně převod ze struktury Mergadova XML na strukturu GLAMy. GLAMy třeba má jiné názvy elementů, než má ten Mergadův feed. V tuto chvíli už mám všechno hotovo, protože tam mám jenom pár produktů. Když bych tam měl třeba několik tisíc nebo desítek tisíc nebo stovek tisíc produktů, tak by to trvalo o chvíli déle. A i stovky tisíc produktů, s tím není žádný problém. A v tuto chvíli, když dám pokračovat, tak už mám vlastně hotový převod toho datového feedu a zobrazila se mi tady adresa, kterou bych si skopíroval a vložil do paček GLAMy. Tím bych vlastně vyplnil tady tu cestu, vytvořil feed pro GLAMy a teď je zapotřebí ten výstupní feed vzít a jít přihlásit se do administrace GLAMy a tam je políčko, ať zadáte váš datový soubor a vy tam vyplníte tu adresu, kterou vám tady Mergado zobrazuje na tom, v tom políčku výstupní XML. Jenom pro zajímavost, když se podívám na ty data, tak takhle už vypadá struktura pro GLAMy. Je to pořád XML datový soubor, ale jednotlivé názvy elementů už odpovídají tomu, co GLAMy očekává. V Mergado je možné prohlédnout si ty produkty, které mám na vstupu a které mám na výstupu. Například takhle vidím rozepsané informace z jednotlivých elementů. Například na vstupu je element kategorie, v něm je tady tenhle obsah. Na výstupu potom jsou nějaké jiné názvy elementů, ale obvykle ten obsah se převede do těch správných elementů, tak jak to má být. V Mergadu se můžu podívat například na skryté elementy pro výstup. Tady třeba vidím, že třeba GLAMy používá kategorii text a ne kategorii, takže kategorii se mi skryje a v tom výstupním feedu budou jenom některé elementy pro ten daný zbožový srovnávač. Stejně tak se můžu podívat na obrázky konkrétních produktů. Tahle volba se hodí, pokud bych měl v Mergadu doplňkovou aplikaci, která se jmenuje Feed Image Editor. Mergado totiž můžete rozšířit o další aplikace, což jsou, řekněme, funkce navíc, které dělají určité specifické věci. A například Feed Image Editor mi umožňuje do obrázku vkládat nějaké další grafické prvky. Například můžu snadno do obrázku vkládat různé ikonky, loga, textové informace, třeba že je zboží skladem, nebo že je v akci, nebo že je ve výprodeji. A tady v takovémhle zobrazení obrázkového režimu bych potom viděl, že na vstupu je nějaký obrázek a na výstupu by byl upravený obrázek. Odkázal bych vás na náš už proběhlý webinář, kde jsme se Feed Image Editoru věnovali. Najdete ji na našem YouTube kanále pod účtem pana Mergada. V Mergadu si zkrátka můžu produkty prohlídnout, můžu v Mergadu vytvářet pravidla, kterým jednotlivý obsah elementů nějakým způsobem můžu optimalizovat. Jak používat pravidla v Mergadu, to se dozvíte buď z naší nápovědy,
a nebo z našich předchozích videí, které jsme natáčeli zase na našem YouTube kanále. V Mergáru si můžu i zobrazit konkrétní obsah elementů, když si třeba tady chci podívat, co je v description short u všech jednotlivých položek, tak si tady kliknu na zobrazení těch produktů a vidím tady, co mám vlastně napříč všemi produkty, co mám v konkrétním elementu. A jak jsem říkal, je možné Mergáro rozšířit o další aplikace. Další aplikace naleznete v našem Mergáro Store, kde je spousta aplikací, některé jsou placené, některé jsou bezplatné, ale všechny aplikace můžete zdarma vyzkoušet na dobu 10 dnů. Ty můžete používat trvalé, bezplatně nebo zdarma. A tady je třeba ten Feed Image Editor, máme tady aplikace na automatický bidding, máme tady aplikace, které hlídají kredit na zbožácích, které porovnávají vaši cenu třeba oproti konkurenci nebo hlídají pozici třeba na heuréce oproti ostatním vašim konkurentům. Takže v Mergáro Store si můžete, které vám Mergáro vylepší. Já bych se vrátil zpátky k tomu, že jsme si teď vytvořili ještě takovou malou rekapitulaci. My jsme si v tuto chvíli vytvořili datový soubor pro glamy a vytvořili jsme ho jednoduše tím, že jsme využili vyexportovaný datový soubor z PrestaShopu z modulu Mergáro Marketing Pack a vložili jsme jej do Mergára. V tuto chvíli bych chtěl e-shopu dostat do dalších srovnávačů. A já vám teď ukážu už jenom v rychlosti, jak je to snadné. Takže v podstatě dáme zase vytvořit export. Vložím adresu, kterou mám pořád ještě v clipboardu. Tohle je adresa mého datového souboru z PrestaShopu. A v tuto chvíli si vytvořím datový soubor, který bude třeba pro Heuréku. Zase probíhá nějaká vstupní analýza. Na vstupu mám Mergárovo XML formát, na výstupu si zadám, že chci Heuréku, dám si tam českou Heuréku, pro slovenskou Heuréku bych třeba využil ten druhý formát. Pro slovenskou Heuréku bych využil třeba ten datový soubor, kde je měna euro a slovenské texty, tak to jenom, abyste věděli, že se to v Mergáru zase dá snadno takhle udělat. A v tuto chvíli se mi už vytváří převodník v Mergáru, Mergárova XML do Heuréky. Máme to hotovo. Dám pokračovat. A ještě do třetice vám ukážu stránku Mergáru. Tak už máme Heuréku a glamy. A ještě se vytvoříme třeba pro Google nákupy. To je jedno. Jdeme třeba obojí. Ten postup je pořád stejný. Na vstupu dáte datový soubor z PrestaShopu, na výstupu si zvolíte takový zbožový srovnávač, kam chcete exportovat data, takže si dáme třeba Google nákupy Česká republika. Dám pokračovat. Pracování a v tuto chvíli proběhne převod z Mergárova univerzálního formátu do Google nákupů a máme to hotovo. Tak a poslední ještě, co bych vám chtěl, já vím, že je to pořád dokola, ale chtěl bych vám ještě opravdu ukázat, že i to zboží.cz tady můžeme dát. Aspoň si to hezky zapamatujete. A už můžete vymýšlet dotazy během toho, co si tady vytvářím export do dalšího srovnávače zbožového. Tak, jedna věc je vytvořit si ty, už tady mám třeba zboží, jedna věc je vytvořit si ty zbožové, vytvořit si ty formáty pro jednotlivé zbožáky v Mergáru, ale v tuto chvíli, abych vlastně dokončil to propojení té cestě toho přenosu z e-shopu až do zbožového srovnávače, tak musím vzít teďka tu výstupní URL adresu z Mergáda, přihlásit se do administrace konkrétního zbožáku, třeba do Google nákupů nebo do zboží.cz a tam vložím
adresu výstupního datového souboru z Mergáda. A tím pádem už zbožový srovnávač bude načítat zboží z Mergáda, Mergádo bude načítat zboží z e-shopu. Tak, tady jenom pro připomenutí, že Mergado Store najdete rozšiřující aplikace pro Mergado, přímá adresa store.mergado.com. A já si tady jenom dokončím ten můj export. A v tuto chvíli, když se podívám na úvodní stránku Mergada, tak vidíte, že opravdu během chviličky jsem si vytvořil nejznámější české zbožové srovnávače. Tady ještě taková stavová ikonka, že nemám propojeno, že výstupní soubor zatím nikdo nestahuje. To znamená, že jsem ještě nenapojil tenhle zbožový srovnávač do Google nákupu. Takže tady vidíte i pěkně stav, jak to probíhá. Prošli jsme si aspoň tak nějak z rychlíku, že v Mergado můžete vylepšovat produkty z vašeho datového souboru. Třeba to, co v e-shopu nemáte možnost ovlivnit, tak tady v Mergado můžete vyřešit. Doporučil bych vám, ať se, pokud to nechcete dělat sami a v Mergado nastavovat, nebo pokud nechcete optimalizovat samotná data v Mergado, tak vám doporučuji využít někoho z těch našich certifikovaných specialistů. Oni musí složit vlastně takový test v ovládání Mergáda, takže je to záruka toho, že vám potom pomohou. To je v podstatě všechno. Mám tady, no, napadá mě taková věc, ti, co znají PrestaShop, tak můžou PrestaShop používat v režimu, kterému se říká multistore. To znamená, že máte jednu instalaci PrestaShopu na nějaké doméně a ten váš e-shop potom může být na několika nebo na dalších doménách a můžete všechno spravovat z jedné administrace. Jak je to dohromady s modulem Mergado Marketing Pack? Tady bych chtěl říct, že primárně ten modul Mergado Marketing Pack vlastně netestujeme nebo nevyvíjíme pro multistore, ale s největší pravděpodobností by tam mělo všechno fungovat. My až taková testovací data k dispozici nemáme, takže možná je to i taková výzva pro naše posluchače, pokud provozujete PrestaShop v režimu multistore, to znamená máte ho na více doménách a ovládáte ho z jedné administrace, tak nám dejte vědět, jestli modul Mergado Marketing Pack funguje tak, jak potřebujete a případně jestli je zapotřebí ho nějakým způsobem odladit pro tento režim PrestaShopu. Tak v tuto chvíli bych dal prostor vašim dotazům. Moc vám děkuju, že jste to vydrželi takhle dlouho, skoro hodinku poslouchat a pokud budete mít nějaké dotazy, můžete mě kontaktovat přímo na mojí adrese nebo na náš Mergádův support, který je bezplatný a má adresu mergado@mergado.cz, nebo můžete pokládat dotazy do našeho diskuzního fóra na adrese forum.mergado.cz. A pojďme k tomu, jestli máte nějaké dotazy. Tak bych vám chtěl ukázat, že když nějakým způsobem nebudete s modulem Mergado Marketing Pack spokojní, tak jak se ho vlastně v PrestaShopu můžete zbavit. Takže řekněme, že po sobě v podstatě uklidíme. Teď jsem se přepl zpátky do administrace PrestaShopu a v části moduly a služby se přímo u modulu Mergado Marketing Pack pod takovou šipečkou zobrazí další nabídka, co můžete s tím modulem udělat. Kdybyste chtěli ten modul z e-shopu odebrat, tak doporučuji, abyste ho nejprve dali odinstalovat. Ještě tam bude potvrzení, tak dáte OK. A jako druhá věc, ten modul se v tuto chvíli odinstaloval, ale ještě ten vlastně instalační balíček je na serveru, tak v tuto chvíli bych doporučil potom ještě dát odstranit. No a tím ten modul vlastně úplně smažete ze serveru a už tam už nebude, v tuto chvíli už v tom e-shopu není k dispozici. Tady se ještě zobrazuje, že
Na závěr bych chtěl jenom zhrnout, že je zdarma, takže nic vás to stát nebude, když si ten modul vyzkoušíte. No a v tuto chvíli už ten modul v e-shopu nemám, tím pádem na serveru nemám ani datové soubory a za chvíli mi Mergado pošle e-mail, že se nepodařilo stáhnout vstupní datový soubor k těm exportům, které jsem si tam. Takže to jenom, abyste věděli, že takhle se dá vlastně v PrestaShopu ten modul zase odinstalovat a kdykoliv znovu nainstalovat na začátku webináře. Tak jo, já myslím, že jste se dozvěděli o modulu Mergado Marketing Pack asi všechno, co potřebujete vědět k jeho použití. Ukázali jsme si tady i jak potom napojit do Mergada a jak v Mergadu můžete datový soubor vylepšit. Pro víc informací, jak pracovat s Mergadem, doporučuji naše další videa na YouTube kanále. No a jestli nejsou teda žádné dotazy, tak děkuju za pozornost a u některého z příštích webinářů se těším na slyšenou nebo případně na viděnou.